Jede Morirna! To se sem už patlo. To ti řeknu, ne. A to dobrá akce toho, to tady to věrnu. Paša, to bys mi neudělal. Ten druhý zápas jste, ale... Ne, oni byli tak zmatení, protože to může být tolik akci, že nevěděli, co jste dělali. Potom se valili ve čtverku a teď se zmatkoval, máš přijedat na levo, na pravo, a oni už jste... Já znám tu kůži, ty cigarety, vy to půjde. Já jako víš cigaretu, Paša. Samila už umrzla z toho strunka, ty vole, Baša, by se schladilo. Samilo, zase to tam jdeš pozbudit. Dobře. Odkopni to. Odkopni to. Tak volá ještě. Bože. Ale. Daj, no tak, uklidni to. Já si myslím, že mám uvažovat, co mám robit. Moc zas mám uvažovat, že jsem to řídil, tak nechci.
za tomu, že radím, položil to hore. Pivo! Pivo! Kde máte radíma? Pomezní! Kde je pomezní? To je! No! No! Já ozdareš! Já si nedávám na dávat od druhého rozhodčího! Radím, běj radši na 50. No to jo, to si nějak dostředili, kurá. Hej, Marian, já ti vyzvala plyn na paku. Jo, aby mě koza neubíla. Ty bys se jenom díval, že? A je tam! A je tam bol nerefikovaného? Bastu, tam bylo, ale teď jsem na spolek. Dám na to pivo, ale... Dám na to pivo, ale... Dám na to pivo, Moši, běž se za půlku svoji! Už. A co ty? Tebe platíme za malání radí dneska. Zase vylezte a on centruje z lajny, jo? No. To ne, jako... Jako... I tam paní nechá volný, jo? Skončí pro dvě piva. Tři.
Pojď, jdem vysoko. Já ti půjčím Janu. Pojď se mnou. Já ti půjčím Janu. Jdem na ty prsa. Víš tady kokovec, tě ubije vyšším. Jo. Turbo, pojď se mnou. Ježíš, co ten tam za u nás vůbec robí na té lajně naši? Hada se. Pavla, tu jinou lajně. Pavli, díme se, co vaše se tam trpí, a pak co? Ty, já nevím, proč se tam trpí. Berte ho! Nestrte se s něma! No, nechte ho tam pomenout! Beber mu to! Ondro, musíte se dostat do včely! To je jedno zálky, tak to flakni, vole! Já radíme, ty nám uradí brankáře! Co chtěl pro toho pošlu, říkáš si? Ano. Ale vždycky co 4 roky, možná.
No ale my jsme všichni po 40. Ale už jsme dostali... Čeci? Co já nevím, kolik mám. Pomálu, no. A u nás co myslíš? Pěra 40, ten byl ještě dělat dneska na příště. Marian, díky se a pustiní, ne? Dobře. Ode, tak byl majet! Pauli! Karta! Karta, červená! A co to bude? Červená! A karty jedna je dávano. Já bych dal červenou. Jak můj dres. Já bych dal modru. A já bych ti pohlala studenou babu. Byli mají někdy. A já bych to vydržel. Já jsem taky o to nemusela být na zatkaci. Kapla jeden! Jemu kartu! Zakoupil balón. On už zahrál. Hoši, chvíli. Já to mám konat, že skupy si nemáme do vidět. Zastem zvýšil. A potom se tak budou obývat u lávky. Já potom moja půlko, že jo. Já teď už jedu do sportu. Vete ho! No, tohle. Šiš, telefon! Prezident, tak jenom se rozpájí, to je úplně, to je hodně budu stavit. No, ne, to musí ho naplout. Jo, ne, to je tu. Dobrý, čau. Jo, neboj. Ty balko nějaký, oni to rozhodnou. Tady fungu. Na travu. Nevím. Dobrý, berte mu to. Neviděl. No, dejte ho tam. To bylo škoda. A bude rok? Ne, škoda. Na jedním tě riskuješ ten volební koní. Už je slon. Jeď už na hřiště. Ty už to rozhodnu. Mariano, jak to dělá? No tak běž už. Dívej se, Mariano, se to bůhá. A na mě stáníte se trochu. Pozor, ani to nevypneš. Asi Karos. Karosenka. Dej to do předku, pojď! Ještě zkuste. Ne, na čas.
Penáty za naše. Na penáty nemáme silné zajímá. Na levo mladší, ano. Máme levo mladší. Na levo mladší. Ne, tu ještě bude, kopni už to někde. Do prčic. Martin by to rozhodl. Epo, nech toho. No. Dobře. Jej. Dobře. Dobře. Vyškej konec! 40! Prodlužení, 5 minut! Ty jsi tu chyběl! Oni popadají, že si... Rozhodni už to! Maria, co to je? A jeď! Tak na jedno. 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 Tak na jedno